Tohle je naše městečko. Leží na soutoku Nežárky a Lužnice a jmenuje se Veselí. A tohle byla naše škola. A do ní jsme chodili my, vykutálená množina třídního učitele Pražmy. Jako třeba Pepik Novák, Matěj Kolousek, nebo dvojčata Melicharovi a Krystof Sluníčko. Jednou, takhle v pondělí ráno, přišel náš třídní učitel Pražma a povídá: dnes se bohužel nebudeme moci učit množinám a nebude bohužel žádný diktát, protože musíme na výlet. O ne, ne, začali jsme všichni volat, my nechceme na výlet, my se chceme učit. A třídní učitel Pražma tedy řekl: no, dobře, pokusím se přemluvit našeho ředitele, abychom se mohli učit, když potom tak toužíte. Tak já jdu. O ne, my si přece děláme jenom legraci. Křikli jsme zase sborem a hned jsme vyletěli na dvůr pro plechovky, protože jsme věděli, že do nich budeme vyklápět v lese pryskyřici, protože staré babičky to přes neděli nestačily. A jak náš třídní učitel Pražma zvolal: třído, moje třído, směrhle se dehetník, pohodím, vchod. Lidi z celého Veselí vyběhli na chodník a provolávali: sláva, třikrát sláva třídě třídního učitele Pražmy, která jde na Pryskyřici. A to ani netušili, že žák Sluníčko přišel na zlepšovací nápad, jak šikovně odčerpat ohromné množství pryskyřice. A taky si minul roce, že jeho fotografie bude možná viset na tabuli cti našeho městečka. Jenomže jako vždycky, když má Sluníčko nějaký nápad, jak být nejprvnější a nikomu o tom neřekne, tak ho obyčejně stihne nějaká šikovná nehoda nebo smůla. A to bylo jeho štěstí, že náš třídní učitel Pražma konal průzkumné obchůzky a Sluníčka včas našel s krásným tureckým fezem na hlavě. Hned nás svolal na místo činu a řekl: na tu smůlu musíme nějak vyzrát. Jestli pak si pamatujete, jak se v pohádkách tahá řepa. Tak ale třídní učitel Pražma řekl: nezbývá nic jiného, než tu pěknou sosnu i se Sluníčkem odříznout. A tak Pepik Novák, nejlepší běžec z našeho městečka, vyrazil na lesní správu.
A když jsme dopravili Sluníčka domů, kde jeho maminka lomila rukama, třídní učitel Pražma ještě řekl, nic se nestrachujte, do rána už něco vymyslíme. Sotva se rozbřesklo, paní Sluníčková zase lomila rukama, protože se k tomu špalku přilepila už i peřina. Třídní učitel Pražma nás ale potěšil. Právě jsem telefonoval do továrny na Pryskyřici. Slíbili, že pro Sluníčka přijedou a v továrně ho té výtečné Pryskyřice hravě zbaví. A tak, než Sluníčkovi maminka nasadila čepici, zahučeli před domem dvě limuzíny. Továrně na Pryskyřici jsme zjistili, že Sluníčko se s peřinou a špalkem přilepil i na sedadlo auta. A tak generální ředitel továrny rozhodl, že se odřízne střecha, pak že se uvidí. A skutečně, to, co jsme viděli, nevidělo město veselý od doby, co se rozložilo na břehu dvou nejkrásnějších jihočeských řek, Lužnice a Nežárky. Jen proto, že si generální ředitel zapálil doutník. Pak už nebyl žádný problém oškubat žáka Sluníčka jako husu a opláchnout ho speciálním továrním mýdlem. O, ten byl teď šťastný a veselý, zrovna jako náš třídní učitel, který nakonec pravil. Třído, moje třído, vždycky držte pospolu tak pevně, jako Pryskyřice z našeho slavného lesa. A když jsme se vesele vraceli domů, celé město volalo. Třikrát sláva třídě třídního učitele Pražmy, která proslavila město veselý až v továrně na Pryskyřici. Třikrát sláva! Dobrou noc.